Čau, tady je váš Dogísek, Dogísek, no a dneska budu natáčet hnusnou challenge, která je úplně hnusná. Jenom při prvním semínku je to hnus. Je to čistý hnus. Je červený a zkusím ho celý. Zkusíme kousíček ochutnat. Sloupneme slupičku. Slupka je hnusná. Ale oranžová, jako pomeranč. Ze začátku by to připadalo jako pomeranč, ale pak jsem zjistil, že je to grep. Takže příště, když jdete do krámu a kupujete si pomeranč, tak si přečtěte. Taky se mi to stalo. Takže zkusíme ochutnat takovýhle kousek. Jo? Fuj. To je hnus. Kyselý, ale hořký. Takže něco na půl. Něco mezi. Ale není to hořký jako hořká čokoláda, to je hodně lepší. Takže jdeme dál. Grepu se štítím. Ten kus grepu jsem jedl naposledy. Příště grepy rozdávám. Už to jim nějaký 2 minuty. Kousek jeden, měsíček. Fuj, ale je to nehorázný hnus. Nekupujte si to, radím vám. Asi to grep červený. Já jsem ho dostal ve škole a teď ho doma jim. Fuj. Jestli mi nevěří, že je to takovej hnus, tak si ho kupte. A poslední kousíček. Fuj. Takže jsem to snědl. Věřte, je to hnus. Nekupujte si to, je to úplný hnusnej. Děkuju, že jste tohle video koukli na něj. Jestli se vám bude líbit, tak dejte like, dislike, odběr a všecko možný, co můžete. Jo, takže zatím čau.